Kamionem po Evropě je oblíbená hra s dlouholetou tradicí, určená pro celou rodinu. Hráči se při ní stávají řidiči kamionů, kteří přepravují zakázky po Evropě. Tím vydělávají peníze, se kterými v průběhu hry hospodaří. Hra má jednoduchá pravidla, ale zároveň v ní upotřebíte prvky strategie, plánování i míru bojovnosti. Je jen na vás, jakou zvolíte taktiku. Při hře si skvěle zmapujete celou Evropu a zábavnou formou se naučíte, kde leží jednotlivé evropské státy a jejich významná města. Cílem hry je získat pro sebe co nejvíce zakázek, dobře naplánovat přepravní trasy a dopravit náklad na místo určení. Jen tak vyděláte více peněz než ostatní řidiči a stanete se vítězem. Komu je hra určena? Hra Kamionem po Evropě je určena 2 až 6 hráčům od 10 let. Jedna hra vám zabere asi hodinu času. Příprava hry. Doprostřed stolu rozložte herní plán, každý hráč si vybere barvu svého kamionu a umístí ho na jakékoliv políčko herního plánu, kromě měst. Poté si hráči určí bankéře pro celou dobu hry. Ten každému hráči rozdá do začátku základní kapitál 5000 korun v předem daných bankovkách. 3x 1000 korun, 3x 500 korun, 5x 100 korun. Zbývající peníze zůstávají v banku. Nyní promíchejte karty zakázek a každému řidiči kamionu rozdejte po 3 kusech. Ze zbytku karet udělejte dobírací balíček a rovnou z něho vyložte 4 společné zakázky do nabídky na stůl. Ty se budou v průběhu hry doplňovat. Hra se může hrát se všemi zakázkami nebo s jejich omezeným množstvím, aby nebyla příliš dlouhá. Počet zakázek se mění podle počtu hráčů. Například ve 2 hráčích použijte 12 zakázek. Zamíchejte karty náhody a umístěte je na herní plán. Karty přívěsů položte vedle herního plánu. Stejně tak udělejte společnou zásobu nákladů. Ještě připravte na stůl značku zákazu vjezdu, objížďku a hrací kostku. A hra může začít. Jak se hraje? Hráči se v tazích pravidelně střídají. Ten, kdo je na tahu, otočí svůj kamion ve směru jízdy a pak teprve hodí kostkou. Kolik mu padlo na kostce, o tolik polí popojede. Chce-li se zastavit dříve ve městě, na místě nakládky či vykládky, může. Ostatní body mu propadají. Skončíte-li svůj tah na žlutém políčku, berete si okamžitě kartu náhody a provedete úkol popsaný na kartě. Jak můžete vidět, na kartě jsou úkoly popsané česky a slovensky. Po splnění úkolu vracíte kartu do spod balíčku. Některé náhody pomáhají, jiné vám cestu trochu znepříjemní. Kamiony se mohou předjíždět, ale nesmí stát na stejném políčku. Když by tato situace měla nastat, zůstanete stát o políčko za prvním kamionem. Pokud vám padne na kostce jednička, popojedete a umístíte na políčko za sebe značku zákaz vjezdu. Tato cesta je pro všechny uzavřená, dokud někdo nehodí další jedničku a značku nepřemístí. Značku objížďky dáváte na políčko pouze na jedno kolo, pokud vám to nařídí karta náhod. Zakázky. Hlavním cílem kamionáků je plnit zakázky. Každá karta zakázky má na sobě místo nakládky, místo vykládky, počet převážených nákladů a odměnu za jejich splnění. Spodní polovina karty patří dražbě. První cena je základní. Má-li zájem více hráčů o stejnou zakázku, můžou oni licitovat. Postupně zvyšují své cenové nabídky podle kol dražby na kartě. Kdo nabídne nejvíce a zaplatí za ni bankéři, tomu zakázka náleží. Plnit můžete své zakázky, které jste dostali do začátku hry, nebo si kupujete zakázky ze společné nabídky. Tyto zakázky se vždy doplňují hned do počtu 4 na stole, dokud nedojde dobírací balíček. Přepravované zakázky musí být dobře vidět pro všechny hráče. Banka může poskytnout hráči úvěr na nákup zakázky. Hráč ale splácí bance 2x půjčené částky. Do doby, než dluh splatíte, je zakázka v majetku banky. V místě nakládky naložíte náklad a snažíte se ho nejkratší cestou dovést na místo vykládky. Když se vám to podaří, složíte náklad do společné zásoby a bankéř vám vyplatí zaslouženou odměnu za přepravené zboží. Splněná zakázka se odkládá na odhazovací balíček. Máte-li v kamionu ještě prostor, můžete převést klidně více zakázek najednou. Zakázky se vždy musí odvést celé. Kamion uveze maximálně 6 nákladů. Během svého tahu si však můžete koupit přívěs,
menší za 2000 a větší za 3000 korun a tím navýšíte prostor pro další náklad. Přívěsů můžete pořídit neomezeně, pokud na ně máte a jsou ještě v nabídce. Konec hry. Hra končí, pokud jeden z dopravců vyřídil všechny své zakázky a žádná další zakázka již není ve společné nabídce, nebo poslední společnou zakázku 3 kola nikdo nekoupí. Hráči si spočítají své vydělané peníze. Hráč s nejvyšším počtem financí vyhrává. Nakoupené přívěsy se do majetku nezapočítávají. Nesplněné zakázky také ne. Tipy na zjednodušení hry pro menší děti. Hrajte pouze s kamiony. Přívěsy do hry nedávejte a nechte je ležet v krabici. Zakázky kupujte hned za základní cenu, která je vyznačena na prvním místě. O zakázkách s ostatními hráči nelicitujte. Zakázky si můžete koupit, pokud máte méně než 3 zakázky ve své nabídce. Máte pak větší motivaci zakázky v průběhu hry dokončovat. Závěrem. Hra Kamionem po Evropě je kultovní desková hra, kterou zná již několik generací. Při hře se pobaví celá rodina i parta teenagerů, která s větší vervou licituje o zakázkách. Hospodaření s penězi přináší často do hry adrenalín i zdrženlivost. Hru dokážete ovlivnit dobrým plánováním tras a výběrem lukrativních zakázek. Na náhodě zůstává, jakou rychlostí se budete pohybovat a co vám štěstěna připraví za překvapení na akčních kartách. Jak se vám hra Kamionem po Evropě líbí? Napište nám do komentářů pod video. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Hrajte hry a nezapomeňte, Dino vás baví.